Tak vítám vás u dalšího faku, neboli fak často kladené otázky. Dnešní otázka, nevím, jak ji formulovat, já si to ještě rozmyslím, ale píšu to pak do titulku, ale obecně se mi samozřejmě stává, že velmi mnoho lidí si pamatuje mě jako tvůrce z let 2013, 14, 15, kdy jsem rapoval převážně o drogách a moje nejslavnější videoklipy jako Varny Pervitinu, Ozviny a tak dále měly 60 tisíc, 10 tisíc, 15 tisíc views a jsou to doteď ty nejznámější moje věci, které měly příšerný zvuk, byl jsem tam vyfetlo mladý, byl jsem dítě a je to tak, bohužel, takhle si mě lidi pamatují. A některý ty lidi se po těch letech vlastně setkají s mnou teď a vidí ten diametrální rozdíl a ptají se, tyhle, je to pořád ten Taokvit? Je to ten feťák? Je lepší starý Tao nebo novej Tao? Protože samozřejmě oproti tomu, co jsem byl, tak teď jsem mnohem jakoby nudnější. Ano, dělal jsem stovky písniček o drogách a je to moje velký téma. I teď dělám občas písničky o drogách, samozřejmě z nějaký jiný perspektivy, ale jestli těch písniček bylo třeba, dejme tomu 500, tak pořád je to velký téma v mojí tvorbě, ale pořád mám 4500 jiných písniček na úplně jiný témata, takže bohužel samozřejmě žijeme v době, kdy ty kontroverzní věci jsou v popředí a musím přiznat, že i já jsem ty feťácký věci jel nejenom protože jsem byl feťák, ale protože jsem chtěl tu pozornost samozřejmě. A teď se to má tak, že jsem samozřejmě 10 čistý, nepiju, nekouřím, nejím maso. Jo, jsem prostě starý páprda, 32 letej a jsem dokonce proti drogám. Já se snažím, pokud rapu o drogách, tak jedině tak, abych lidem řekl, že to je prostě špatný. A jsem v tom docela nekompromisní, nechci s váma diskutovat o nějakým přínosu trávy, nějakých psychedelik v psychologii a tady ty témata, prostě ne, já jsem striktně proti drogám, ale nikomu to necpu, ale neuslyšíš mě glorifikovat drogy, naopak, spíš budu mluvit o tom, o jejich negativech a upozorňovat na jejich negativa. Proto to někomu může přijít teďka jako šokující, nutný a kontrast, ale samozřejmě ten vývoj je prostě desetiletý a člověk se za 10 let změní hodně, obzvlášť pokud změní život o 360 stupňů a sekne s drogama. A zpětně vzato, já jsem teď 10 let čistý a byl jsem opravdu chviličku svýho života na drogách. Já ani to neberu tak, že jsem byl jako na drogách, ale že jsem obecně žil nějaký patologický pubertální život s nějakýma svýma vnitřníma traumatama, který byl prostě špatný a už jsem se dávno z tohohle všeho vykolejení vrátil zpátky na svoje vlastní životní kole a jsem se všem smířený a úplně v pohodě a ty drogy pro mě ani nejsou téma reálně, já na to nemyslím, já jsem mimo riziko recidivy, samozřejmě z adiktologického hlediska jsem pořád závislý, jenom jsem abstinent, ale jsem mimo riziko recidivy. A o drogách se bavím jenom, když mi právě napíše nebo potkám někoho z vás, kdo až těch lidí je, kdo se mi ozve a chce se mnou řešit právě drogy. Tak já dělám takovýho poradce trošku a opravdu se mi stává často, že lidi napíšou, že mají problém s drogama a co je jak, já jim k tomu napíšu svoje stanoviska. Není to vždy příjemný, bývám hodně nepříjemný, zvlášť v poslední době už, ale řeknu vám to, co potřebujete slyšet, pokud máte problém s drogama. Takže klidně mi napište, popovídáme si o tom, ale nečekejte, že si budete psát s 20-letým plešatým 50-kilovým feťákem Taokvitem z roku 2012, ten člověk už neexistuje. Já mám manželku, mám kocoura, mám klidný život, mám pupek, mám rád klid, čtení knížek, mám rád spoustu jiných věcí a drogy jsou
naštěstí úspěšně dávno za mnou. Není to pro mě téma, ale chápu, že samozřejmě ty písničky tady pořád jsou. A já proto dělám i novější písničky, kde ty věci dávám na pravou míru. A když se povšimnete celého toho vývoje, tak samozřejmě já jsem byl jakoby proti drogám pořád. Já i to, co jsem rapoval, tak to byly i s nadsázkou jako negativní sračky, jo? Jako toho, co ten drogový život obnáší už jako od začátku. Pokud byste chtěli tohle téma prozkoumat, tak samozřejmě v roce 2022 jsem vydal bestovku s názvem Based Off Tao Quit, je tady na kanále, když si kliknete na Munk Tao Quit, tak tam je na domovský stránce, tam dole si najedete, tam je ten playlist. A to má 150 songů a z nich právě někde od 35. songu začíná set jenom drogových věcí. A to jsou moje nejzásadnější věci, které jsem právě rapoval i z těch nových. Takže to vám když tak doporučuju, můžete si to projet a tam si uděláte ucelený pohled na to, co já a drogy. Samozřejmě ty věci rapuju pořád i na koncertech a tak, protože je to nějaká příběh toho Tao Quita a toho, jsem si naprosto vědom, že to téma se mnou prostě je a bude a jsem s tím naprosto v klidu, ale rád bych aj o tom promluval. Já jsem měl i kdysi nějaký jako promluvy k dětskám, to znamená pro učňák, pro pasťák a tak, a mluvil jsem jako o drogách a klidně to budu dělat znova, stačí mě jako pozvat a rád si promluvím s kýmkoliv, kdo potřebuje pomoc, ale lidi se mi takhle ozývají, dokonce se mi pak ozývají i po letech, že jsem jim fakt pomohl. Jsem jim řekl něco, co potřebovali slyšet, že jsem je podržel v nějakých temných dobách. A výjimečně napíšu i někomu sám, když si všimnu, že má problém s drogama. A řeknu mu k tomu něco, a jestli si to vezme nebo nevezme, to je jeho věc, ale mých rad bych si vážil. Protože samozřejmě já nějaké výsledky mám a vím jak na to. Takže to je celý. Takže je mi líto, pokud jste fanděli tomu Tao Quitovi, pořád tady ty věci jsou, je jich hodně, můžete se v tom rýpat, piplat. Jestli berete drogy, je mi to líto, přeju si, abyste z toho vyšli. A není to zdaleka jenom o tom přestat brát, přestat pít, přestat hulit, skončit s tím. Ono je potřeba se zbavit těch všech prekurzorů, toho všeho zakořenění, co to ve vás nechalo, toho všeho, proč jste do toho šli, těch všech vašich traumat a věcí a úplně jakoby se rozbít, znova se sestavit, změnit se. A to je jediný způsob, jak tý jako psychosociálně spirituální krizi člověka čelit. A to všechno je i v té mý tvorbě, takže určitě si pouštějte spíš nové věci. Z nových věcí feťáckých, co bych doporučil, je to v tom playlistu na té bestovce, ale určitě song Závislej. S Beat Machine jsme dělali na NF4 nebo NF4000, tam je song, nevím jak se jmenuje feťácký, ale je dobrý taky. Z poslední doby tam mám ještě nějaký song Fetky, je zajímavý, pak tam mám. No už těch songů to tak není, ale nějaký vždycky jsou a jsou k věci a jsou zajímavý a určitě téma pro mě není mrtvý, ale nelze se na něj dívat s těmýma očima. To už jsem to téma úplně vyčerpal, takže to vše pro dnešek. Děkuju za přízeň. Čau.